pátek a znova se nám hlásíme ze střediska Maja. Chtěla bych vám poděkovat za všechny dopisy a obrázky, které jste nám poslali. Moc a moc si jich vážíme. Čaute, děcka, tady jsme si na majáku pro vás připravili inspiraci nějakou z kaštanů. Kaštany můžete najít okolo majáku, všude v přírodě a budeme rádi, když nám něco taky uděláte a donesete ukázat na maják. Ahoj!